Dobrý den, takže vítejte u dnešního Wipeout. Máme tady prvního soutěžící Ondřeje Vokouna. Co nám k tomu řeknete? Jak jste se tady ten Wipeout češil? Tak já jsem se sem dostal úplně náhodou, že jo? Protože já jsem fakt jako netušil, jak jsem se dostal. Já jsem prostě hodil zápis, viděl jsem to v televizi. Prostě a jako přišlo mi to strašně super, ty velký koule, který tady dá. To mě jako docela mrzí. Ale jako ten, že říká ostatní věci, fakt super to. A co děláte za zaměstnání? Já momentálně studuju studuju základní školu. Zlatá Prachatice stezka. Už posvětím. Už posvětím. Nad Vltavou. Tykří nad Vltavou. Absolvoval jsem spoustu Wipeoutů. No vlastně ne, to je první věc. Hezky. Další, hop. Rychlý nohy. Hezky, kahy. Další, hop. Ty už lezeš. Dobrý? Jo. To se tam neudržíte? Aha. Tak vrať mu to zpátky. Hezky beru. Hezky, dobře. Hezky voky, super. Chcete tu níž teda tu hrazdu? Tak počká, doběhnem kolo a pak jí dáme níž, jo? No, zleka, no. Zekahy. Matej, člověče, z nás boural tunel. Tak. Jeho neurokinetika je abnormální. Opravdu neuvěřitelné! A to trma let, připravme se, neuvěřitelný. Jak se rozebírá sen? Hezky.
Super. 3, 2, 1, hop. Napoleon. Geronimo. Ale zaři mi pořádně. A všichni. 3, 2, 1, Geronimo, jo? 3, 2, 1. Geronimo.